Založili jsme nový kanál, kde najdeš ty nejlepší momenty z mých streamů. Pokud se bude content líbit, pošle tam suba výšek. Díky. A já jsem Xero, vítám vás u dalšího uh, videa, u dalšího komentovaného riple. No a dneska se podíváme na Krana. Uh, Kranwagen, uh, desítkovej evropský, nebo konkrétně uh, švédský těžký tank který už máme ve hře nějakou dobu a tenhle ten stroj má za sebou docela četnou historii s tím, co se s tím strojem vlastně v tý ředilo. Dostával nerfy, dostával buffy, celkově tam padlo kolem toho tanku hodně rebalanců, no a možná si pamatujete někteří z vás, že krán byl jednu dobu tak špatný, že se dostal do série středy strašných strojů. Dostal se do hashtag SSS z jednoduchého důvodu, protože ten krán byl prostě opravdu, opravdu špatný. Ten stroj, když vyšel, tak byla to jedna z nejlepších desítek. Uh, tak to, tenhle ten trend, že potom, co vyjde nějaká desítka, tak zpravidla to je to nejlepší na desítkách je už ve hře nějakou dobu, že VG úplně neumí balancovat nový tanky. Nebo to dělá schválně, že nový tanky schválně dělá extrémně přebafovaný, aby uh, si lidi řekli, a ten tank opravdu chci, utratím svoje peníze za frička za goldy, aby se ten tank udělal co nejdřív. Takže otázka, jestli to je jenom uh, nekompetencí balančního týmu nebo to VG já schválně, protože z nás chce vymlkovat prachy. Každopádně krán a celkově ta celá Švédská linie byla uh, extrémně silná. Od osmičky, osmičkový Emil, uh, do dneška si myslím, že je jedna z nejoblíbenějších těch tří osmiček na publiku, nebo aspoň na evropském serveru. Uh, Devítkový email, je stroj, na který mám já osobně na svém hlavním účtu. Uh, nejlepší staty, nejlepší průměrný damage ze všech tanků, který jsem kdy hrál na tom účtě no a Kranwagen je prostě uh, nebo byl naprosto úžasný stroj uh, tenkrát měl ještě docela uh, pohyblivost, měl super forsáž, která uh, nebyla nerfnutá super forsáž přidávala uh, plus 10 maximálku dopředu uh, plus 10 dozadu, teďka to už je jenom plus 5 dopředu, plus 10 dozadu uh, dopředu to bylo nerfnutý a to docela signifikantně a taky měl Krán, když vyšel o dost lepší otáčení Turety A celkově ten stroj byl o dost lepší a, asi bude jednodušší říct spíš ty, ne, spíš ty nerfy Nerf teda Superforsáže, hlavně nerf obratnosti, otáčení věže, otáčení tanku jako takového. A teďka právě v posledním peči se na Krána sahalo znova A to je naposled, co ten replay pauznu, a pak už v, v opravdu nechám tu bitvu běžet a, Krán dostal Uvidíme to, no, teďka to neuvidíme. Kran dostal buffnutý interklip ze 3,5 sekundy na 3 sekundy. O půl sekundy kratší interklip, to znamená celý klip vyzype o sekundu rychleji, což je big deal. A dostal revorknutý nabíjení toho autoreloadru. Jak možná, předpokládám, že drtivá většina z vás byla, kdyby náhodou někdo nevěděl, Kranwagen je zásobník, ale je to takzvaný autoreloader. Autoreloader a autoloader jsou dvě jiné věci. Tohle to je autoreloader zásobník, který nabíjí tím stylem, že po každý vystřelen ráně začne okamžitě dobíjet uh, další. Uh, na tomhle je v podstatě založený uh, gameplay toho krana. Uh, co se změnilo teď v posledním peči je, že ta první rána, když máte prázdný klip, tak první rána se nabíjí díl a když máte dvě a dobíte třetí, tak ta třetí se nabíjí o dost rychlejc. To znamená, že největší damage output máte, pokud Máte dvě rány v klipu a střílíte single shot tu třetí a disk vytříte, dobijete, vytříte, dobijete. Takhle máte největší DPM. Uh, co, nebo takhle, um, čeho se snažím vyvarovat, když hraju toho krana, je, protože tu první ránu opravdu nabíte nějakých 12,5. Opravdu, pokud to není vysloveně nutný, pokud to není kill pokud to není nějaká hodně důležitá rána, třeba do lighta nebo do něčeho, snažte se si tu poslední ránu nechávat, pokud víte, že za chvilku byste mohli dát další. A jde o to, že prostě nabíjí hrozně, hrozně dlouho ta poslední rána. A ve většině situací se vám vyplatí nedat tu třetí, ale radši si dobít. A pak třeba, po tom, co si dobijete druhou, anebo pak celý klip, a potom můžete třeba zabít tank, pak se nějak přemístit, využít ten dlouhý čas toho, toho nabíjení. Zatím teda se v té bitvě toho moc neděje, ale nebojte, za chviličku tady ta akce přijde. I na kranvágn, co se toho stroje týče, uh, stroj v podstatě definice haldownu, definice uh, toho, jak má vypadat stroj, který je neprůstřelný na věž. Jediné je, jako místo, kde je kran probitelný ze předu do věže, pardon za ty, za ty buše, ale neudělám s tím nic, tak je kopulka. Tady ty kopulky, které jsou ale velmi dobře, Uh, netrefitelný, můžete zvednout, kdy dělou ty kopulky, se v podstatě schovají, protože jsou přivařený na tady ty části, ty oscilační věže, která se hýbe spolu s dělem. Prostě pokud postavíte krána do Haldownu, tak takřka jste neprobitelný, jenom málo co, opravdu jenom málo co vás probije. No a vidíte, že já jsem tady dal dvě rány do té 5-7 heviny, ale nedával jsem tu třetí a dobím se radši tu uh, druhou, uh, tu dávám a teďka mám aspoň nějaký damage output. Tady jsem se rozhodl, že tu poslední dám do toho TP, měl jsem nabitý vykřičník a naštěstí se mi to vyplatilo, protože mě to TP mysnulo, což bylo docela velký štěstí. No a uh, já už mám 16 damage, tady rána do uh, toho fáva, bohužel já jsem si tady dal do špatné pozice, dostal jsem se do velmi nepříjemného crossfireu a ještě se mě tamhle všimla ta šitbarna, která, která zapla interklip a už jde po mně dáváme jednu, bo, naštěstí bounceje, druhou misuje. No a já jsem se tady z této docela s situace nakonec docela dostal, nebo takhle. Neumřel jsem, neumřel jsem. Co s kranem pocítíte, je, že s tím kranem hodně rychle naskakuje damage? Vidím, že se schopni střílet i single shot a i dávat uh, zásobníky, a jinak 400 alfa, 12 na zásobník, který jste teďka schopni ty zásobníky dávat ještě rychleji díky tomu bufflímu interklipu. Tak vy prostě hrajete, hrajete, myslíte si, že jste to, že jste prostě nevím, dvakrát, dva třikrát píkli nějaký tank a vůbec to třeba nevypadá, že máte už 3000 damage a v podstatě jsem v té bitvě jako tak nějak nic neudělal, ale už mám 3k. Uh, bitva je zatím teda 2-2, uh, nevypadá to vůbec dobře, protože jsem ztratil hrozně moc zbytečně HP a nemáme map kontrol. Když se podíváme na minimapu, tak jí, uh, naše heviny tam až odzumu, Naše heviny jsou tamhle ve městě. Tamhle. Full AP 7 schovaná, full AP 4 schovaná. A kluci by mohli nějakým způsobem hrát, mohli by využít své HPčka, pošerovat to s náma. Naše pademka na to nevypadá dobře, uh, shitbarna, taky půlka HPček. Naše heviny by mohly být trošičku aktivnější. A bohužel se tak neděje. Na minimapy může vidět, že kluci stále stojí. Jedna z nich se teďka o pár centimetrů pohnula. No, a já se teďka budu snažit držet tady svých teammateů. Tady jsem asi četl čet a uh, nekoukal jsem před sebe. No, naštěstí ten baťák, naštěstí pro nás tady udělal docela velkou chybu, kdy on tady píknul jako totální trumpeta před uh, dva zásobníky a pademku. Takže to dopadlo tak, že baťák naštěstí umřel a uh, ten krán teďka taky. A trošku jsem se bál, že by mě ten kran mohl zabít, mohl by se třeba hajrolnout nebo něco takového. Naštěstí se to nestalo. No a teďka nám na záda jede ta 140. Já můžu knout ještě dvě a tady jste si mohli všimnout, že já jsem čekal, až se mi dobije ta druhá rána v tom klipu. A říkal jsem si, že teďka bych mu možná mohl dát hečko, použil a tady jsem si myslel, že jsem mrtvej. Naštěstí ta sedmice, naštěstí ta sedmice vypomala s tou 140, což mi tady Uh, docela zachránilo zachránilo krk. Takže já mám 4600 damage, zatím teda jako žádná úplně uh, zázračná bitva, ale uh, nějaký damage tam ještě padne, protože je tady 1300 HPček uh, TPčko. No a já, protože už jsem teďka opravdu docela dlouhou dobu nic nedělal, tak mám nabitý celý klip. No a teďka ten můj barst potenciál teprve přijde. Já couvám, bál jsem se, že to TPčko bude chtít na mě. On spanikařil, tu ránu vystřelil předčasně. Pardon, to jsem škytl. No a tadyhle, uh, já jsem ho trekl už celku bez problémů a spust. Zase škytám, škytavka, pardon. Škytavka do videa, to se mi je snad ještě za 6 let natáčení nestalo. Uh, já jsem si ho tady trekl to TPčko a uh, spolu s tím fávem jsme si ho dopli. Úplně jsem zapomněl zmínit, že krán má ještě uh, super přesnost. Super přesnost na kránovi je ultra zajímavá věc, protože na rozdíl od třeba PDB, který má teďka opravdu špatný handling. vy když prostě popnete tu super přesnost, tak takřka není možný neproměnit tu ránu. V drtivý většině situací, když popnete tu super přesnost, tak jste schopni pak trefit tu ránu. To znamená, že. Což je dobře, protože vy s potřebujete mít co největší efektivitu, když nabíjete takhle dlouho. Vy, když nabíjete takhle dlouho ty rány v tom zásobníku, tak každá neproměněná rána vás stojí hrozně moc času a hrozně moc demiče. Je to mnohem bolestivější. Než uh, třeba, nevím, třeba s tou IS-4 netrefit. Kdybych třeba, ku příkladu, uh, kdybych měl jenom jednu ránu a netrefil jsem se, nebo netrefil bych se, tak bych 12 sekund nemohl nic. A uh, je třeba, opravdu tam vozit tu super přesnost, uh, doporučuju. Je pravda, že sice Kranvagn dostává hodně, hodně moc moduly, ale já si furt myslím, že super forsáž, super přesnost a uh, jedny opravy jsou to kombo. Je pravda, že budete hodně trpět na uh, posádku, budete trpět na motor, budete trpět na řidiče. Uh, ten krán je opravdu velký pojízdný modul a velký pojízdný člen posádky. Uh, ale ta super přesnost je opravdu, řekl bych, jako nutností a uh, ta super forzaž taky, protože ta pohyblivost bez té super forzaž je tragická. Ten kran je, jinak jezdí 25, což je zoufal pomalý. Uh, Nebyla to žádná úplně ultra hra, ale řekl jsem si, že protože teďka hraju Krana docela na streamech, uh, měl jsem nějaký pěkný bitvy, tak jsem si řekl, že bych mohl udělat takhle videjko, komentovaný replay s Kranem, uh, protože od toho rebalancu, toho posledního teďka v 9.1, uh, nebo co to bylo za 5, myslím si, že 9.1, s ním ještě nemám content, takže už s ním mám content. Byl to teda Mko, byl to high caliber, uh, 5300, 1000 uh, nabalancováno, a tady týmová tabulka. Ještě vám můžu v rychlosti ukázat vybavení na kranovi. Já teda jsem na tomhletom účtě, kde mám toho krana vybaveného trošičku jinak. Já vám ho v rychlosti vybavím tak, jak ho mám na Jarískovi A na Jarískovi ho mám takhle. Takhle mám krana. Um, takže takhle. Vybavení na krana. Uh, máte i pytle s pískem, jakožto pro což vám uh, ještě zvyšuje HPčka. Já jsem... Mm, Pravděpodobně třeba místo toho vylepšeného paliva bych tam dal ochranu sadu. Právě kvůli těm modulům, protože opravdu všichni vy, co hrajete krana, my můžete dát za pravdu, že strašně, strašně moc ten kran trpí právě na nějaký poškozený moduly a nebo crewmatey. Takže tak, takže toliko k vybavení a ke kranovi. Um, dobrý, já doufám, že se vám tady ten komentovaný replay líbil. Můžete mi do komentářů napsat, co si myslíte třeba vy o kranovi jsme máte rádi, jestli jste ho hráli po rebalancu, jestli třeba po rebalancu je pro vás opět hratelný. Já opět teďka kaná začínám hrát a paradoxně na to, jak je, jak neobratný a jak já nemám rád neobratný tanky, tak mě ten krán opravdu hodně baví. Plus, jako vypadá mega pěkně. Ten tank je fakt sexy. Má pěkný PBR, -ko, má dvě legendárky, švédskou vlajku a Nidhoga a vypadá opravdu moc, moc pěkně. Jakože moc pěkně. Skoro bych ji řekl, že to je jeden z takových jako nejvíc sexy, nejstylovějších uh, tanků uh, ve hře z desítek, minimálně z Heaven. Fakt se mi moc líbí Kran a to, to jsem se jenom trošičku nechal uníst vizuálem. Uh, nezapomeňte hodit uh, lajčík na video, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte odebírat se zvonečkem, ať vám neuniknou žádný další videa z mojí tvorby. Podívejte se do popisu, tam jsou všechny potřebné odkazy a taky třeba odkaz na můj merch, který jsem vydával před pár týdny který je stále ještě k dispozici na shopu touchgear.cz. Takže se určitě podívejte a pokud mě chcete podpořit a zároveň si udělat radost, tak ten merch je jedna z nejlepších variant, jak teď právě lze Takže tak, děkuji moc krát, mějte se a vidíme se u dalšího videa nebo u dalšího streamu. Zatím ahoj.